chvíličku si tady dojíme obídek. Nebo spíš svačinu. Ono se těm porcím tak jako tak třeba nedá říkat oběd nebo nevím co, protože já už velice dlouhou dobu jim tak nějak jako pomalejch dávkách, nebo prostě jako těch surovin, to množství těch surovin je, vždycky mám jídle málo, ale za to jim častěji, šo? Jim průměrně co 2-3 hodiny a nemám prostě vždycky porcu jak prase a to, vždycky mám takovou menší porcu, jo? Prostě pár gramů masa, pár gramů rýže nebo nějakých jiných sacharidů a k tomu ta zelenina, no, takže vždycky to do sebe tak nahážu, za 2 hodinky, za 3 znova, podle toho, jak mám čas nebo takovýhle věci. Hele, kdybychom teda snad měli fungovat, doufám, nevím, uvidím, to je jedno, nepodstatný. Já vás tady vítám, kamarádi, kamarádky, u tohoto odpoledního Ketocio livestreamu. Mám teďka chviličku čas, než ještě budu zase něco dopisovat. A podobné věci, to si řekl, že chvilku pokecáme. Řekneme si tak nějak co novýho prostě a však to znáte, pohoda. Já navíc od vlastně od konce tohoto týdne, teď už vlastně to tak budu mít na furt, jako minimálně asi do soutěží. Tady teďka budu častějiš, přece jenom. Dobrý. Jesus Christ, nepište mi teď. Přece jenom teďka stejně tady budu muset být tak jako tak, protože mám přípravu na soutěže už za 8 dní. A to samozřejmě se vztahuje k tomu, že... Jak se tomu říká? To se samozřejmě vztahuje k tomu, že prostě ve fitku, že jo, musím furt cvičit, no tak když už tady budu, tak už to tady aj odsedím, dodělám nějaký jiné věci a pořeším klienty a tady tohle. Takže to mám tak, hele. Já se to tady v rychlosti dojím a řekneme si pár věcí. Sorry jako, prostě žeru pořád, ale už určitě někteří si asi zvykli, že jo, tak na tohle. Hele. Jistě jste si mohli na YouTube všimnout, ostatně třeba teďka, když na to koukáte ze záznamu, že jsem před pár dny tak nějak navázal, nebo ne tak nějak, ale před pár dny jsem navázal vlastně spolupráci s webovou stránkou Fitness for You. A k tomu samozřejmě ještě mám pár věcí, tak jak kdyby neoficiálně, přece jenom tam to video, kdo ještě neviděl, tak se podívejte. Tam to video bylo takový pro mě poměrně, jak to říct. No, snažil jsem se tam mluvit zkrátka co nejlíp, aby to aspoň trošku nějak reprezentovalo celkově jako tu situaci a samozřejmě to, že jako z toho mám ohromnou a obrovskou radost. A jedna věc je ta, že mi to vyšlo aj úplně v ten nejlepší čas, jako v ten absolutně nejlepší čas, protože příprava na soutěže je samozřejmě ohromně, strašně a neskutečně nákladná, že ano. Obzvlášť pokud máte víc kilo a potřebujete do sebe práskat ty bílkoviny, tak jako tak. Ono přece jenom, když máte třeba 60-70 kilo, jo, tak je to ještě snad tak nějak jako přijatelný, jo, pokud jde o příjem bílkovin a zkrátka celkově ty suroviny, to jídlo, tak je to fakt snad tak nějak přijatelný. Ale prostě jakmile tam máte, ty vole, jakmile tam máte prostě tu váhu jako přes 100 kilo, no, kolem 100 kilo, no, to už jako je jedno těch pár gramů, pár kilo. Tak pokud jde o bílkoviny, tak je to strašná pálka prostě, jo. A já vlastně, když jsem si to přepočítával, kolik masa mám denně sníst a všechny tyhle věci, tak prostě to je úplně prostě neskutečný. A samozřejmě suplementy jdou tak nějak ruku v ruce, jo. Důležitější je samozřejmě ta základní strava, ale suplementy jako takový jsou samozřejmě taky velice důležitý. A vyšlo mi to takhle s tou webovou stránkou Fitness for You. Litvine 25, zdravím tě kámo. Vyšlo mi to krásně s tou stránkou Fitness for You v tom, že ta spolupráce mi prostě vyšla v ten nejlepší čas a teďka, když mi za pár dní začíná příprava na soutěže, tak já mám přesně to, co potřebuju. Jo? To znamená pár druhů proteinu, jakože noční protein, klasický vlastně hydro a tady tohle prostě přes den. Jo? Mám tam spoustu aminokyselin, BCAčka, glutaminy, jo? Prostě tady tohle, celý spektrum, škála, bla bla bla. A samozřejmě ještě pár jiných věcí, nějaký multivitaminy, ostatně to můžete vidět v tom videu.
A je úplně super, že mi to prostě vyšlo takhle a přece jenom mi to ohromně pomůže v přípravě na soutěž, jo. A díky tady tomuto si myslím, že nebo nejenom díky tady tomuto, ale celkově, že ta příprava bude fakt jako zase mnohonásobně lepší. Protože přece jenom už se nemusím soustředit na to, abych odkládal peníze prostě i na ty suplementy, kde musím koupit tohle a tohle, jo. A ty suplementy prostě jsou důležitý, jo. Oni nejsou jak kdyby smrtelně důležitý. Ta základní strava je prostě to nejdůležitější, ale přece jenom, když se chystáte na soutěž, tak mít tam ten vyšší příjem bílkovin, jo, a ty proteiny, kvalitní proteiny tam prostě plácat navíc, jako je prostě fakt velice dobrá věc. A to platí prostě i k aminokyselinám, jo. Prostě když tam máte ten glutamin, který je v přísné dietě velice důležitý. Co si budeme povídat, je to prostě hodně náročný a finančně, a tady tohle je prostě bomba. Takže se podívejte na fitness foru a to je vše. Hele, hrál si Tomb Raidera. Luka, vole, Luke, zdravím tě. Hrál si Tomb Raidera. Hele, kámo, dohrál jsem pár dílů ještě na jedničkách. Co to bylo, ty vole? Dohrál jsem, ty vole, trojku, čtyřku. Ta čtyřka se mi hrozně líbila z toho Egypta. A myslím, že i pětku Chronicles jsem dohrál. A pak jsem dohrál nějaký ty díly ještě na počítači. A teďka jo, hele, Tomb Raidery jsem hrál spoustu dílů Tomb Raidery zbožňuju. Jo, nevím, jestli je to těma, když se teďka vidím v kameře, nevím, jestli je to těma vousama, že mám takový rozcuchaný, anebo už pomalu začínám hubnout i v hubě, všimáte si toho? Tak přece jenom zase mám nějakých 2 kg dole, už mám nějakých 101, 102 kg, měl jsem, že jo, 104. Takže, ty vole. Do kolika makáš, já se po dovolené už musel zapojit do chodu, ty vole, to bych nechtěl, no po dovolené je to vždycky nejhorší, že, ten nástup. Hele, dneska jsem celý den, s tím, že už mám po tréninku, už mám dopsaný jako nějaký věci, tréninky, jídelníčky, ještě musím něco dopsat. Ale to už není tak hrozný, to už mám fakt tak na hodinku. Mám chviličku čas, tak jsem si řekl, že zastreamuju. A pak možná se podívám, zrovna si stahuju jeden film, co mi doporučil koupel nějak, tak se toho trošku bojím. Jmenuje se to Studená ryba, tak uvidíme. Protože je to nějaká jako hardcore prasárna, korejská nebo japonská, nebo nějaká tady ta asijská věc. Já jsem na to hodně zvědavý. Včera jsem kamarádi koukal na film Wonder, nádherný film, dojemný, prostě krásný. Je to o dítěti, o klukovi, co jde do 5. třídy a má znetvořenou tvář. Strašně, strašně krásný, dojemný. Luka, vole, tady to mi povídej, už plánuju to Chorvatsko. Ty vole, ty si jezdíš, kurňa, kamaráde, ale jo, jen si dopřej, když můžeš, tak. Film Studená ryba, to je na Fríčku, nebo kde, ten starý uchylák. Ne, je to normálně film, nějaký korejský, jako i dobře hodnocený, ale pre je to takový jako nějaký zvrácený. No, něco třeba možná Ichi the Killer, ten jsem viděl. Ten film mám celkem rád, když je to fakt taky jako neskutečná prasárna. Tak uvidíme. Já totiž teďka mám celkem čas, jo. Já jsem tady vlastně do 20 hodin a jak říkám, mám práci už jen tak na hoďku a čtvrt maximálně. Takže pak budu mít čas. Takže toho nějak využiju. Bude dneska herní stream? Asi ano, z největší pravděpodobnosti ano. Jo, pokud se nic nestane, tak ano. Hele, další téma. Sledujete teďka Carlose Vémolu a Piráta, co se tam děje? Ty bylo celkem hodně zajímavý. Mě to včera právě večer, nebo v noci na herním livestreamu, kdo si napsal, už nevím kdo, a se na to pak podívám. Je tam prostě opět nějaký, vole, těžký trash talk, vole, prostě zase se hádaj, jo. Ale ono to k tomu patří, prostě k těm bojovým sportům. Každopádně, já nechci, aby to vyznělo blbě, jo, ale já jsem vždycky na té straně Carlose Vémoly, protože prostě ho mám rád a on je prostě pro mě strašný charakter, mi se hrozně líbí. Jeho vystupování a chování, prostě jo, takovej ten jakože frajer, suverén a jedno z druhý. A teďka se teda začali jako hádat, ale jako je fakt, že třeba já Piráta moc nemusím, ale je fakt, že on tam řekl pár jako absolutních hloupostí, jo. Největší blbost, a to právě mu teďka vyknul Carlose Vémola, to jsem viděl chvilku, než jsem zapadl ten livestream, kde vlastně Pirát se vyjádřil na Instagramu, že ten zápas s Melounem vlastně mu nevyšel skrz tu ruku, takže to zahazuje a že by si to velice rád jako rozdal s Carlosem Vémolou, jo. Což prostě, hej, prostě víš co, jako jo, zápas s Melounem prostě zahazuju, jo, jako úplně, já nechci říct, že je to nějaká, jako nějaký hulváctví, jo, nebo já nevím, jak tady tohle nazvat, to jako to by mě bylo celkem i jedno, ale jako víte co, ten Meloun, ten borec, ještě když jsem to i viděl, že já tady tyhle záběry z toho, borec se připravuje prostě, jo, na ten zápas 3 měsíce nebo kolik. Zhazuje úplně prostě, že jo, tady tohle, to extrémní příprava.
pak ten zápas nevíde, tak OK, ale soupeř řekne, já fight s Manoutem zahazuju prostě, třeba být Manout nebo ho zabiju, ale to je jako, to úplně fakt, asi ta neúcta, ale jako je tam něco takového. Ale ten Pirát je takový správný záporák, jo, mě to prostě přijde, protože on je fakt takový zmrdeček prostě, jo. Na mě tak působí, někomu z vás, jako ho můžete s ním sympatizovat, to je úplně v pohodě, jo, ale já ho fakt vidím jako takového toho správného zmrdečka, takového, jak ho prostě mně přijde, jak si toho nemůže být nikdo rád, jo, prostě, a teďka ty byla, ať už Melon, jo, prostě ten prostě dřív nebo později Sundá, nebo ten Carlos Vemola, a tam to nevypadá, jo, jsou v jiných těch federacích, že ano, Octagon a XFN Cup. Ale hej, je strašně dobrý to sledovat, jo, a kdo se zajímá o bojový sporty, tak se prostě teďka podívejte na Instagram Piráta, podívejte se na Instagram Carlose Vemoly a na tam ty věci, a tak jako, ale fakt to je hodně zajímavý, no, to je hodně zajímavý. To se mi fakt jako, že líbilo, tyvo. A kdo mi to včera na herním livestreamu jako řekl, ať jsem mrknul, tak fakt díky moc, protože já bych to asi zaznamenal u Carlosovýho Instagramu, ale všiml jsem si toho jako přes ten komentář a to je fakt mazec, jo. Tak co píšete? Zítra jdu jen na půl den a konečně si skočím na poštu pro Dune 2000 a vyndám PlayStation 2. Ty vole, Dune 2000, hej, já jsem pařil nějakýho Duna, nebo jak se to čte, ještě na jedničkách a tam to bylo hrozný, tam to byla ta hra úplně katastrofální. Jo, i když jako je to už legenda nebo nevím co, ale to jako vím, že je to strategie, pán to stejně někde z té pouště, že, nebo něco takového. Jo, a já jsem spíš na jedničkách, jako když už strategie jsem pařil ten Command & Conquer, jako to u mě valilo jak svině. Pak jsem nějak na ty strategie jako takový zanevřel, jo. Zkoušel jsem na počítaču Age of Empires, svoje Strongholda, a ještě možná nějaký hry, až teďka se ke strategiím vracím, tak nějak jak pomalu stárnu, nebo nevím, tak mě přijde, vole, že prostě se k tomu vracím, no. Tak, hrál si Crash Bandicoot, nevím, jestli jsem to napsal dobře. Hele, Crashe jsem hrál a dohrál jsem všechny díly na jedničkách, co byly. Já jsem ho zbožňoval, jo, a teďka musím koupit ten remaster někdy a toho taky paří. Mimochodem, on vyjde třeba remaster i vlastně toho, že Spyro the Dragon, na to se taky hrozně těším, tu mám taky hrozně rád. Spyro the Dragon, jsem tady miloval. Strategie, jo, bylo to na jedničkách, ale přesně tak, bylo hrozný, no. Red Alert, jo, Red Alert jsem pařil, no, ještě taky na jedničkách, to jsem úplně miloval, hlavně když konečně vybudoval tu atomovku a pak jsem na někoho poslal, to byla největší bomba. Pak tam byla ta nějaká zabíjačka, jak ona se jmenovala, Sonia, nebo Tania, asi Sonia, že, Tania zní blbě, taková ta borka, jak zabíjela úplně stovky vojáků, jo. Jsem měl hodně rád, Command & Conquer. To mě fakt jako hodně bavilo. Byla to Sonia nebo Tania? Nebo jak ona se jmenovala? Víš co, to už je ty vole, kolik mě, mě 120, vole, že to už je vole 15 let vole dozadu, si to fakt úplně přesně nepamatuju. Díky moc, každý měl nějakého speciála, jo, asi takovýho, no. Ale no a ta baba to byla Sonia teda, nebo Tania, nebo Píča. Sorry. No už nevím, jak se jmenovala, ale ještě ta byla dobrá, vole, ta se mi fakt líbila, vole. Tak dobrý, tohle mám už tady hotový. Tečně. Tak. A už mě chybí jenom tady dodělat pár věcí, odpovědět ještě na nějaký e-maily. Tam to byla Tania, jo, tak Tania, vidíš, ale tak jako v hlavě mi to aspoň trošku utkvělo, zůstalo. PlayStation 2, kámo, nemám. Jo, já jsem měl trojku, jak vyšla čtyřka, tak jsem trojku prodal, až vyjde pětka, prodám čtyřku. Jo, prostě já tak postupuju těma generacema, jo, těch konzolí. Jo, nemám to prostě přímo nějak, jakože bych to... Nemám to přímo nějak, jakože bych si tohle nechával, nebo tak, jo. Tak, hele, já se podívám na to IRCčko, vím, že jsme se včera bavili o těch hrách, co ten Way Out. Ty jo, Luke, já teďka mám tento crew a tento The Way Out, jako, no, musím to stáhnout, jo, dřív nebo později, šma. A pak bychom to mohli dopařit, no. Po případě, jestli to dopaří ten koupel nějak, no, víš, jak to je. Však to je s náma, jsme parchanti hrozný, jo. Tak, předobědnej získáš beta přístup. Hele kamarádi, já se schválně podívám na ty předobjednávky na hry PlayStation 4. 96 předobjednávek, ty vole. Jesus Christ. Tak, co tady máme? Red Faction Guerrilla, tu jsem dohrál, ty vole, na počítaču, ta mě hodně bavila. Co tady máme dál? Sonic
Overwatch legendární edice, to nic. Banner Saga, to by mě bavilo, kdyby to bylo v češtině, ty vole. Medal of Honor jsem, kámo, dohrál skoro všechny, ty vole. Medal of Honor jsem zbožňoval. Nikola Knopfel mě šťouchla, ty jedna. A to asi nebude v češtině, ta Banner Saga, anglická verze, no, to je škoda. Tak, co máme dál? Warhammer 40 000 Inquisition. Martyr, počkej, to je ta strategie, já si myslím, že to vyšlo, nebo je to něco jiného? Teda strategie, RPGčko. Ty vole, fakt je to ono, to RPGčko, já jsem myslel, že to vyšlo jenom na to. Ty vole, to má být kdy, vole? 23.8. ty vole, příští měsíc, velice dobrý RPGčko, vole. Warhammer 40 000 Inquisitor, ty vole. Red Alert byl super, jako jo, tu hru jsem taky zbožňoval. Ty vole, takže příští měsíc tam je Warhammer. Strange Brigade, to vypadá velice zajímavě, to jak uvidíme. Yakuza, Maiden, to nic. Naruto, potom ten Spider-Man, ten je až za dlouho, potom novej Tomb Raider. A pak to začíná, no, kamarádi. Spyro, to bych chtěl, ty vole, Spyro Dragon. FIFA, to nevím. Assassin's Creed Odyssey, tak toho bych jako taky chtěl. Black Ops to asi ne, Battlefield 5 uvidíme, Red Dead Redemption toho bych jako určitě chtěl, ty vole, jo, GTAčko z divokého západu zbožňuju. Hitmana uvidíme, Fallout 76 asi taky, Just Cause 4 jako to bych chtěl taky, Wild má být, ty vole, kamarádi. Je na to se těším úplně neskutečně, na to buchví, kdy to vyjde, vole. A pak už tam je až na příští rok, no. To znamená tady 4-5 her, no. Ale pak, kamarádi, příští rok, The Last of Us, vole. Biohuman, Beyond Good and Evil, Death Stranding, vole. Ty vole, Ghost in, pičo, Tsushima, nebo jak se to čte, vole. Resident Evil 2, vole, Days Gone, Metro, Deep Down, vole, ten ani nevím, jestli má být, nebo ne. Dying Light 2, Ďábel může plakat, vole. Devil May Cry, sorry. The Elder Scrolls 6, tady už je předobjednávka The Elder Scrolls 6, vole. Tam jde tak minimálně za 4, za 5 let, ne, ty vole. Nioh 2, Cyberpunk, vole, píča, už bych začal zase šetřit. To si mi připomněl, že mi za 3 dny končí členství. Jako PlayStation Plus, ty vole, to já to nevím, já to koupím vždycky jako jednou ročně, tu roční chujovinu. A popravdě nevím, kdy mi končí, ale myslím, že tento rok jsem to, ty vole, nebo jsem to koupil minulý rok. Ono, přijde to oznámení, tak víš co, to jako asi netřeba řešit, ale jo, jako těch her bude ještě, ty vole, spousta habaděj. Hele, kamarádi. Dneska ten livestream je 8.7. je neděle a příští pondělí, teda ne teďka v pondělí 9., ale příští pondělí 16.7. mi začíná příprava. Ten den začnu vlastně i s kardiem a se všema těmahle věcma, začnu prostě už klasickou přípravu, jo. Což já už jsem v té přípravě celkem teďka, jo. Ta kvalita všechno už jde prostě krásně nahoru jednotlivě. To je neuvěřitelná ruka, jo. A tady tyhle věci, každopádně od toho 16. počítejte s tím, že budou častější livestreamy, budou zřejmě zase z pásu z kardia, protože tyhle začnu asi na 20 minutách, možná půl hodině kardia, jo. Ale v pozdější fázi pak pojedu buď hodinový kardio, nebo dvoufázový kardio. Budu se muset hodně zaměřit na lítka, hodně zaměřit na břicho, když já mám břicho dobrý, ale chci prostě vyprášit úplně na kašu. Vy budete moci být u toho. Vy co koukáte teďka ze záznamu na YouTube, pokud chcete být u toho i naživo, najďte na Twitch Carlos Benda a koukejte. Jinak taky na Instagramu házím každý den spousty Instastories. Takže mrkněte i tam, ať můžete vidět, co zrovna dělám a taky blbosti, však to znáte. Tak, Spider-Man, Red Dead, Odyssey, už mám předobě na... Ty vole, to já ještě ne, na to mám vzít prachy, jo. A je toho spousty, je Luke, aspoň bude co hrát, no. Assassin's Creed Origins, ten jsem dohrál na platinovku, se mi podařilo, ale ještě tam chci dohrát ty DLCčka. Ta hra je prostě neskutečně dobrá a modlím se, ať neposerou Odyssey. Měj se, ahoj. Věřím tomu, že to neposerou, ale je tam jedna věc. Assassin's Creed Origins dělala skupina borců, co předtím dělala, pokud se nepletu, Black Flag, nebo většina, jo. A Assassin's Creed Odyssey dělají borci, co dělali Unity, jo. A Unity prostě nebyl dobrý. On nebyl špatný, ale úplně přímo prostě, že by byl skvělý a tak dál. Mně se tam akorát líbily ty RPG prvky, tím to haslo. Ta hra byla strašně zabagovaná, spoustu chyb a podobně. Modlím se, a to tak nebude i v Odyssey. Prostě mám z toho strach, protože zrovna řeckou mytologii já mám ze všech nejraděc, jo. Severskou a řeckou. Já třeba egyptskou mytologii, ne jako, že bych ji nemusel, ale mám k ní asi takový vztah jako k té asijské. Prostě jako, že jo, dobrý, ale prostě kurva řecká a severská vikingové, to je prostě, to mě baví o mnoho víc, jo.
A proto se toho trošku bojím, jo. Ale snad se bojím jakože, jak se tomu říká, jako zbytečně. A hra bude dobrá, věřím tomu, doufám v to, ale tak víte, jak to je, no. Víte, jak to je. Ale nic, kamarádi, já půjdu, to je starý, co tady mám, tady ten bullshit. A půjdu dodělat trénink jídelníčky, pak se mrknu na film a tak dál. Dneska večer na 90% livestream bude, mohl by být už kolem 9. Já dám když tak dřív vědět zase na Instagramu nebo na Facebooku. Takže tak, dneska si pojedeme zase Dark Souls, jo. Už se pomalu blížíme ke konci, máme tam teďka ale toho nejhoršího bossa ze všech. No hele, uvidíme. Zatím se mějte, díky moc a ahoj, čau.